Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u dubnového Goldbreaku. Goldbreak je free group break pro naše uživatele s účtem Gold. Na našem webu absolutecarcollector.cz, kdy každý měsíc vybíráme nějaký box, kde rozlosujeme všechny týmy mezi naše GOAT uživatele. Tento měsíc jsme vybrali box Upper Deck Allure 21-22, anebo víceméně jste si je vybrali vy, když jsem se vás ptal, jestli byste radši SPX, Synergy nebo Allure, a nejvíce hlasů bylo pro Allure. Takže si otevřeme tento box, je tam nejvíce karet, takže se dostane na hodně z vás. Čeká nás jeden podpis a spousta paralek a nováčkovských karet. Tuto sérii už jsme si otvírali a představovali, tak se mrkněte tam. Já vám tady aspoň ukážu garantované plnění v infopanelu. Nebudu to už dále zdržovat, jdeme se podívat na samotné Allure. Tak jdeme na to. Hodně štěstí všem. Já doufám, že konečně se mi podaří otevřít dobrý box Allure, série se mi líbí, plnění vlastně dvou boxů, co jsem s tím rozbalil, a se mi tolik nelíbilo, tak doufejme, že když to je pro naše uživatele, že to bude lepší. Dvouvej box s Byfieldem, tam balíčky, jdem na to. Ryan Eugene Hopkins, Pavelski, McKinnon, Rantanen, Voráček a Grigory Denisenko, Black Rainbow Rookie, Quartz Allure, Jonathan Huberdeau a nováček je Vlad Kaliuk. Takže taková klasika, doufujeme. Takže Draisaitl, Lee, Marc-André Fleury, Kevin Fiala, Elias Lindholm a Allure Rainbow Red to Orange je Leon Draisaitl. A tady máme, vypadá to, podpis, ale parádní, tohle je parádní trefa pro Boston, Allure Hustle Hit and Never Quit. A má nějakou fialovou verzi, podpis Breda Marchanda a jsou bez limitu tyhle. Podpis je ale nádherná karta, Brad Marchand. Ne tak oblíbený hráč, ale výborný hokejista. A sam podám ta pro Colorado, takže gratulace Bosnu, tohle je parádní trefa. A myslím, zatím nejlepší karta z těch tří boxů, co jsme vytáhli. Ještě nekončíme. Je tam další Boston. Reinhardt, Manta, Eberle, Tavares, Svečníkov, Allure, Red Rainbow, je Brandon Gallagher pro Montreal, Lucas Raymond, Allure Control Room pro Detroit a rookie je pro Boston Jack Akan. Pěkný balíček u Kestrayman na insertu. A vypadá i v pořádku, že jsou dosti náchylné ty inzerty letos. Taková je kdyby folie na straně. Tak. Sidney Crosby pro Pittsburgh, Lafreniere, Grubauer, Jason Robertson, Max Pacioretty a Allure. Black Rainbow pro Philadelphia Carter Hart, Allure Rainbow Green to Blue, Cole Caulfield, no, tak to je hodně dobrá trefa. A ruky je Benoit Olivier Grou, ale Cole Caulfield v limitaci 286-299, nádherná karta. Gratulace Montrealu, tohle si myslím, že je velmi slušná trefa. Cocofield, limitovaná karta. Ruky parálka.
to bude slušná cena, si myslím. A jdeme dál, tady to vypadá na Orange Slice, tady je Ty Smith, Taylor Hall, Brock Besser, Brett Marchand, Patrick Kane a opět Brett Marchand, nádherná karta. A trošku škoda, samozřejmě super pro Boston, ale mohl by se dostat také na více týmu, ale tohle je skvělý, ještě tenhle dres. A alternativní. Tady máme Jamie Benn pro Dallas. Orange, krása. Hustle, Hit and Never Quit v té základní variantě. A je se Ilonen pro Montreal. Ruký karta. Ještě máme tři balíčky. Tak. Ale zatím opravdu hodně povedený box podle mě. Cam Talbot, Matt Zuccarello, John Gibson, Teuvo Teräväinen, Nico Hischier a Allure Rainbow, a Red to Orange, Andrej Svěšníkov pro Carolinu, také supermana, Jason Robertson na insertu Ice Out pro Dallas, takže Dallas druhý insert, a opět Carolina rookie Joey Keane. Se nám to rozměnilo mezi pár týmů, Montreal, Boston, Dallas. Carolina taky není špatná. Zatáme ještě na taky vypadá hezky barevně. Žlutá, pravděpodobně Rainbow, Brad Burns, Claude Giroux, Tom Wilson, Kyler Yamamoto, Nikita Kucherov a Allure Rookie, Red Rainbow, Nils Lundqvist. Allure Rainbow Orange to Yellow je Martin Nečas opět pro Carolinu, nějaký hezký hit. A Ross Colton pro Tampu. Parádní box a poslední balíček. Můžeme jenom překvapit. Takže co to máme? Olofsson, Kaprizov, Dougie Hamilton, Cam Atkinson, Pavel Bučnevič a pro Washington Allure Black Rainbow Alex Ovečkin, pěkné. Pro Floridu Brad Baskets, Sergej Bobrovský a pro Detroit Joe Veleno. No, tak to byl náš box Goldbreaku, myslím si, že hodně povedený, nebo hodně výrazně lepší než ty, co jsme měli předtím. A největší hity samozřejmě tady ten krásný podpis Breda Marchanda a limitovaná rookie karta Cola Caulfielda. Takže gratulace. Bylo i pár dalších pěkných karet. Draisaitl, Nečas, Svečníkov, druhý Marchand, Control Room Raymonda. Takže myslím si, že povedené. Tak to byl náš Goldbreak, doufám, že se vám líbil a jste spokojeni s tím, co jste měli. My si dáme soutěž, když soutěžíme na našem YouTube kanálu každý měsíc o nějaký box, tento měsíc soutěžíme o Upper Deck SPX 21-22 a to můžete získat pouze za to, že jste odběratelem našeho YouTube kanálu, takže dejte odběr a za to, že odpovíte aspoň na jeden dotaz v nějakém videu z měsíce dubna. Dnešní dotaz se vám ukáže teď na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi a zároveň se s vámi loučím z těchto prostor, kde jsme poslední sezony natáčeli a budeme se v květnu stěhovat do nového, takže jsem zvědavý, jak tam bude celá kompozice vypadat. A přijdeme určitě o gauč, ale něco vymyslím, aby to vypadalo pěkně. Čeká nás spousta novinek, nejenom na YouTube, ale taky na webu a v tom, jak budeme fungovat. Mějte se krásně, ahoj.